Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 4, cvičení 3. Přečteme si zadání, vypočítejte. Ale tady hned nemohu počítat. Já si musím nejdříve ta čísla vyhledat. Tak, zopakujeme, jak se vlastně vyhledává. A1, řádek A, sloupeček 1, tam, kde se mě to skříží, najdu číslo 40 minus C2, C, C2, 10. Výpočet je jednoduchý, nechám na vás. Ještě chvíli budeme vyhledávat. C3, C3, 47 plus B1, B1, 2, tak, výsledek nechám na vás a teď mě napadlo. Víte, co by byla teda pěkná frajeřina? Kdyby vy jste to dokázali vypočítat bez zapisování a dostat se až k výsledku. Tak to zkusíme. C1. Minus B1. Rovná se kolik? 54. Tak, zkontrolujeme. C1, to bylo 56. 56. B1, 2. Takže kdo říkal 54, měl pravdu. Tak, ještě zkusíme takhle poslední příklad. A3, A3 plus B3 rovná se. Tak a to už záleží na vás, napište si to, zkontrolujte si to a vypočítejte všechno sami.